Charita Česká republika má v Zambii svoji největší a nejúspěšnější misi. A proto jsme uspořádali večírek příběhy ze Zambie nejenom o migraci. Bylo skvělé to, že jste opravdu sešli lidi z různých organizací, z různých zemí, aby v podstatě všichni lidé a organizace spolupracovali na tom, aby ten svět byl, řekněme, lepší. Já jsem pracoval dlouhodobě v západní Africe a musím říct, že na první pohled se ti lidi hodně liší a na druhý, na třetí, na čtvrtý, na pátý nám jsou čím dál tím víc podobní. Máme příležitost se pochlubit tím, co se nám opravdu daří, a myslím, že zambijská mise si to velmi zaslouží, abychom na ní zasoustředili víc svojí pozornosti a abychom se opravdu pochlubili tím naším rodinným stříbrem. Mě překvapil ten zájem. Já jsem nečekal tolik lidí, kteří přišli z zambijský večer. Překvapily mě ta diskuse po tom dlouhém panelu, že ještě lidé měli chuť se ptát a já jsem z toho měl velkou radost. This event is a very good one. It provides a bigger insight into understanding the work that Czech Republic is doing through Caritas in Zambia and in Africa. And I will say thank you to them and thank you for what they are doing. Já mám vždycky ráda tyhle ty večery, kdy si člověk připomene, teď budu trošku sobecká, jo, ale jak si člověk připomene, jak dobře se má. A je nádherný tady vidět, jak ty lidi fungují jako rodina. Že se mají rádi, že se znají, že spolu tráví hodně času a že táhnou za jeden pro vás.